Já se vám omlouvám a musíme skočit sem. Tady takhle podle mě. Já nevím, jak už dlouho, já se vám opravdu omlouvám. Ten blbej Bandigam ani nepípá. Jo, přesto by měl pípat. Ale naposledy jsme skončili někde tady v tom dropper. Já jsem se ani nepodíval, jaká to je mapka. To je s těma automa, že jo? Automa. Já musím skočit. Dobře, zavřel jsem. A musíme jít tam, v sampletu. Tam, aha, tak na druhou stranu. Tam, kde je Glowstone. Dobře, už si to budu pamatovat, jo? To už jste na mě určitě řvali. Tak. Tak. Tady se nic nepotřebuje, tady to mi dělá docela dost velký problém. Tak. A já jdu. Lagy. Skoro jsem to dal. A teďka mám jít kam? Nevysvětlit. Je tady. Dobře. Tak. A jdeme. Proč mám takový pocit, že se přede mnou generuje něco velkého? Jo, to je tohle. To je hodně blbý tohle. Musíte takhle. Ne. No, to je hodně. Ale, super. Odešel Kale. Dobře, zakřikl jsem to. Ne, že by to bylo špatný, no, že odešel. No, že přišel. Jo, to je tahle hrozná mapa. Ten dropper. Hop. Teď podle mě tam, ne? Jo. Hop. A teď jsem ne, ano. Proč to neudělat jednoduše takhle? A protože mám lagy, že? Tak, no, já jsem skočil bez lítání. Dobře, já. Mám lagy. Proč mám takový lagy? Tak, pomáhá se? Tak, a my jdeme. Tak. Já tam vůbec nevidím. OK, zkusíme štěstí. Záchodová mísa. Tak, teď tudy, ne? Jej, tady mají díru v potrubí. Můžeš mě říct, co děláš? Lagy. Jdeme, běžíme, zakupeme a ležíme. Omlouvám se, jsem nepochopil. A nevím, jak už dlouho to mám takhle. Jsem opravdu nepochopil. Omylem jsem to stopl, za což se omlouvám, je drobné chybky. No nevím, tak jdeme KLC. Hop. Co děláš, KLC? Jo, oni staví survival games, jo. Jdeme pomoct? Můžu vám pomoct? Tak. Do videa.
nemusí. Jedno jde. Dá bán, no se nemůže. Tak tohle píš. Proč nepíšeš, jo. Kde? Wow. Strašně, když někdo neodpovídá. Ale dobře, budu udělat domček podle svých představ. To bude tohle, briky, tyhle, ne, tyhle. A to by, jo, ještě, tady by nejde stavit ten domček. Ještě glass. No ne, jo. Ach jo, zase se omlouvám. Já udělám to asi takhle. Se inspiruju takhle, takhle se inspiruji. Dále německy najdeme město. OK. A potom já se portnu jako první. Dobře. Já stavím. Tři. Ale on. Fuj, tady jsou. Tak máme tohle. Tady dáme ještě skla. Takhle. To bude trošku asi větší. Jedno. Doufám, že to bude aspoň k něčemu. Hop, hop. A dáme wood schody. Wood schody. Dobře. A ještě bych udělal hop, hop. Hop, hop. Ježiš. Můj styl stavění je spíš to sudového dřeva. Ten se mi líbí, když je takhle třeba okolo, nebo jako trámy. Jsou takový středověký fantasy stavby. Tak, který se mě rozhodně líbí víc jak ty moderní stavby. A no, prostě se mi líbí víc. OK mám. Tak, hop, hop. Hop, hop. To jsem se zase inspiroval od někoho jiného, ale už si nemůžu vzpomenout koho. To mám v mnoha, ale v mnoha těch budovách, když to stavím. Tam se mi to strašně líbí. A tak no. Takže prostě se mi to líbí. Tak co myslíte? No, mně se to docela líbí i. Asi to udělám jakože takhle. Hop. Transform